Slezsko-Ostravský hrad přivítal 26. června všechny, kdo mají rádi přírodní vědy anebo byli zvědaví, jak taková přehlídka přírodních věd vypadá. Již šestý ročník akce chemie na Slezsko-Ostravském hradě 2012 byl letos rozšířen o nové přírodovědní obory. Já bych vás velice ráda uvítala na akci chemie na Slezsko-Ostravském hradě, která je již šestý ročník. Pořádá se pro školy základní, střední, i pro veřejnost, i pro mateřské školy. Je to populárně naučná akce, která se zabývá přírodními vědami a cílem této akce je přiblížit přírodní vědy dětem, mládeži i dospělým zábavnou formou. Kromě tradiční chemie, fyziky a matematiky se prezentovala i biologie a k vidění byly také například ukázky daktyloskopie a mechanoskopie či minerální sbírky. Chemie je zastoupena asi 30 stánky chemického jarmarku, kde probíhají pokusy. U všech stánků či stanovišť si návštěvníci mohli sami vyzkoušet zajímavé a efektní experimenty, anebo se jen dívat a získat nové poznatky z různých oblastí přírodních věd. Matematici měli připravenou zábavnou šifrovací hru v tajemných prostorách hradu, doplněnou o další matematické hrátky a soutěže. Biologové ukázali přírodu pod mikroskopem, jinde jste si mohli nechat udělat otisk svého prstu a odnesi ji na památku domů. Za matematiku tady máme letos připravený průchod vesmírnou branou. Na začátku je vojenská základna, kde si žáci můžou spočítat nějaké příklady, dostanou kód, díky kterému se pak dostanou vesmírnou branou tady k nám do vesmírné galaxie. No a tady je čeká zase další spousta úkolů, když všechno vyřeší, tak dostanou od nás nějakou odměnu. V rámci této akce byly také vyhodnoceny soutěže s přírodovědnou tématikou, které byly pořádány ve třech kategoriích. Autorům nejlepších prací byly v sálu hradu předány hodnotné ceny. My jsme na chemii na hradě byli i v loňském roce, protože tady jsou velmi hezké matematické hádanky, hry a soutěže i pro děti, které mám druháky. Také letos jsme šli na chemii na hradě, jednak jsme se zúčastnili výtvarné soutěže Bůžka přírody, kde jsme vyhráli první místo, základní škola matiční Ostrava 5, a jednak jsme šli zase na ty matematické soutěže. Věříme, že stovky návštěvníků tato akce opět nadchla, protože potvrdila, že přírodní vědy jsou zábavné a učit se lze i hrou.